Tak jo, pokud to nedáš do 5 pokusů, tak tě čeká trest. OK. Červená. 2. Okay. Podle mě to jsou tady tyhle. Zlatá. Ani jedno. OK, takže tady ty dvě. Už máš jenom 3 pokusy. Počkej. Modrá. 1. What? Už jenom 2 pokusy. Jak je to možný? Já nevím. Modrá. Tak to. Máš 2. OK, 2 jo. Aha. Červená, zlatá, modrá, červená. Máš 3. A to byl tvůj poslední pokus. Tak se tady měj hezky. Ne, Kde je? Oh shit, proč je neviditelnej? Tak to ti myslím to. Pojď sem! Tady máš mes. Dobrý, ale já na ně nedošáhnu. Dřevěnej!